Dobrý den, mé jméno je Jakub Krapíšek a studuji vyšší odbornou školu a střední průmyslovou školu elektrotechnickou v Plzni, oboru elektrotechnika. V tomto videu vám představím moji práci v rámci středoškolské odborné činnosti, a to na téma tranzistorový stereofonní nízkofrekvenční zesilovač. Tento tranzistorový stereofonní nízkofrekvenční zesilovač je zkonstruován dle původního návrhu tranzistorového zesilovače Transiva TV40. Tudíž tento zesilovač disponuje výkonem 2x20 W. Výkon tohoto zesilovače je tedy naprosto dostačující pro ozvučení bytových prostor. Tento zesilovač navíc disponuje možností připojení kvazikvadrofonního poslechu, tudíž s tímto zesilovačem není problém s ozvučením bytové poslechové místnosti, která disponuje 4 reproduktory, 2 předními a 2 zadními. Toto je moje práce v rámci středoškolské odborné činnosti. Skřínka tohoto zesilovače byla zhotovena z masivního dubového dřeva, které bylo nařezáno na přesný rozměr. Poté takto nařezané dřevo bylo spojeno dřevěnými kolíky a bylo slepeno. Takto zhotovené skřínce byly následně zaobleny hrany pro lepší vizáž. Takto zaoblená skřínka byla poté namořena lihovým mořidlem od stínu tmavý mahagon. A nakonec byla natřena několika vrstvami laku pro mechanickou ochranu dřeva. Zde již vidíte přední panel, který je pro příjemnější uživatelské ovládání opatřen popisem jednotlivých přepínačů a ovládacích knoflíků. Zde je vidět hlavní vypínač, nad ním kontrolka signalizující provoz zesilovače, vedle něj vidíme potenciometr ovládání symetrie jednotlivých kanálů, vedle něj ovládání vyvážení basů, výšek, potenciometr pro ovládání hlasitosti, vedle něj přepínač stereo mono, vedle něj přepínač pro odposlech na konektoru magnetofonu a vedle něj přepínač jednotlivých vstupů zesilovače. Gramofon, rádio, univerzál, magnetofon. Zadní panel zesilovače je zhotoven z chladiči výkonových tranzistorů. V něm jsou vyvrtány otvory pro konektory vstupů a výstupů. Jako vstupní konektory byly použité klasické konektory typu DIN pětikolík. Nachází se zde tedy 4 vstupy. Vstup pro gramofon, rádio, univerzální vstup a vstup pro magnetofon. Jako výstupní konektory byly použity konektorové zásivky typu tečka, čárka. Nachází se zde 4 výstupní konektory. 2 pro kanál A, tedy pro přední reproduktor kanálu A, označen A, a pro zadní reproduktor kanálu A, označen AZ. To samé platí pro kanál B, tedy nachází se zde konektor pro přední reproduktor kanálu B, označen B, a konektor pro zadní reproduktor kanálu B, označen BZ. A nyní se podíváme na vnitřek zesilovače. Zde se nachází trojní transformátor, vedle něj se nachází síťový filtr, následuje deska napáječe, tedy hlavního napájecího zdroje celého zesilovače. Zde se nachází filtrační kondenzátor pro 45V větev, zde filtrační kondenzátor pro 35V větev, následuje deska předzesilovače s předzesilovačem pro gramofonovou přenosku, následuje deska přepínače vstupů. Úplně vzadu vidíme výkonový zesilovač s chladičem výkonových tranzistorů, kde se nachází celkem 6, tedy 3 kusy pro každý kanál. Zde se nachází komplementární zapojení tranzistorů KD606 a KD616 s budíčem ve třídě A KU611. Zde se můžeme vidět výstupní konektory s právě že připojeným kvazikvadrofonním poslechem a zde se nachází vstupní konektory s vysvazkovanými vodiči až na desku přepínače.
A nyní nadešel čas pro hudební ukázku. Sice tento zesilovač disponuje 4 výstupy pro kvazikvadrofonický poslech, ale při této ukázce budou použity pouze 2. Kanál A a kanál B. Zde vidíme ovládání hlasitosti. Zde ovládání symetrie. Zde ovládání basu. Pro ovládání výšek.